umíte i v těžší, paní učitelko, řekněte těžší příklad. Co se zrovna učíte? Čtení. A ukažte, z čeho se to učíte. Zvedněte nám. A jak se ta knížka jmenuje? Slajda. No, teda. A to teda znamená, když už máte knížku, položte si to do ní. Takže asi umíme číst, nebo co umíte? To nežíme, to někdo umí. No, teda. A to klidně předvedeme si. To bychom byli moc rádi. A teďka já nevím, jestli někdo budete číst ze slavíka, nebo z tabule, nebo jestli by se to děti zkusili taky. No, můžeme, tak to já dám křídu a vyzkoušíme si. Podepsat se tady někteří taky. Dobrá. Takže. Děti, říkáme slova. Říkáme slova, která začínají na tohle písmenko. A nebo argentinský hráč Abel. Ano. Aleš. Aleš. Ala. Ala. Co je to za písmenko? Ala. Výborně. Olina. Olina. Opice. Opice. Já jsem chtěla říct oko. Oko. Ota. Ota. Ovečka. Ovečka. Takže to je písmenko. O. O. A tohle? Ema. Ema. Ela. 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 Emil. Emil. Emilkar. Eso. Eso. Vy tam slyšíte na čáku. Eso. Ano. Je na těch cvrků. Houpy, houpy. Thank you.